Dámy a pánové, já vás zdravím, mé jméno je Kalmandor a vítám vás u nové série z této úžasné hry jménem Satisfactory, která se momentálně nachází v Early Accessu, je to prakticky alfa, nedávno vyšla, no a já to nebudu moc dlouho zdržovat. Než se teda jako pustíme do ukrutného koloběhu těžení, pásování, sváření, já nevím čeho všeho možného, mlácení emzáků, ježdění a tak podobně, tak musím ještě říct, že teďka jsem tak trošičku stopnul Kerbal projekt, který jsem nazval Nagato vesmírná bitevní loď, která bude vycházet teda jako spíš nahodile teďka. A to z těch důvodů, že vlastně jakoby vymýšlení těch mechanismů a tak podobně je docela složitý. Takže já si vždycky všechno jakoby potřebuji vyzkoušet předem a potom to teprve jakoby začínám natáčet a tak. Zabere to spoustu času a prakticky nestíhám. Nestíhám to testovat, nestíhám to natáčet a tak podobně, takže kvůli tomu jsem se rozhodl, že budu natáčet něco, co budu moct natáčet prakticky normálně, nebudu u toho muset nějak jako vymýšlet a tak podobně. Takže proto Satisfactory, což se i vlastně hodí, protože to je prakticky nová hra a jelikož já mám rád survivaly a tak podobně, tak jsem to tak jako nějak uznal za vhodný, že by to nemusel být špatný nápad. Doufám, že se vám teda tato hra bude líbit, protože mně se určitě líbí. A já už to nebudu díl protahovat, dáme si novou hru. Zvolíme si teda travnatý lučiny, je to takovej jako velký prostor, jo, máte nějaký popisek, velký prostor, který je otevřený a plochý s častým výskytem biomasy, což usnadňuje stavbu, ale prodlužuje vzdálenosti. Jo, pak tady máte nějaký pustá středně velká oblast hraničí s mořem, která je rovinatá, má vyvážené vzdálenosti a prostor pro stavbu biomasy tady ale mnoho není. No a potom je tady malá, ale bujná horská oblast, která je obklopena různorodými biomy. Stavění je tady náročnější, ale biomasa je tu běžným zdrojem. Je to sice hezký, ale tohle to je takový zlatý střed, takže já si tady dám s dovolením YouTube název, abych věděl, co je moje a co hraju jako do Let's Playe. No a myslím si, že můžeme úplně v klidu začít. Attention Pioneer, the following instructional video is a summary of your impending duties as an exoplanetary pioneer for Fixit Incorporated. Fixit pioneers have three cyclical assigned pillars of work to ultimately accomplish project assembly. Use provided blueprints to build the necessary buildings. Chart the planet and gather resources to provide desired results and improve your infrastructure. Make sure to report any unusual discoveries to R&D for analysis. Expand your factories, outposts, and pipelines through automation and augmentation. That's it. Get to work and be effective. Warning, planetfall imminent. Please remain seated during full procedure. Atmospheric entry in 5, 4, 3, 2, 1. Planetfall procedure initialized.
complete. Please ensure the integrity of your multi-purpose exploration suit is at 100%. Tak jo lidi, a jdeme na to. Šup ven. Remember, efficiency first. Godspeed. A jsme venku. Ty jo, to je pak pěkný. Welcome to Planet Massage 2 ABB, your designated sector in the binary star system of Akicha. I am Ada, also known as Artificial Directory and Assistant, tasked to support pioneers, such as you, in their mission. You are the third of your sector to survive planetfall. Congratulations. Okay, děkuji. Note. Objective-based introduction initialized. Welcome to onboarding. Tak. First teďka musíme ze začátku prostě projít tadyhle to vykecávání, protože nám to jinak nedá pokoj a otvírá nám to nějaký ty základní funkce, jako třeba to, že tadyhle musíte mazat tuto věc. Second objective. Please ensure you have your fixit incorporated Xenozapper before leaving the drop zone. Note: according to fixit regulations, every pioneer should have access to a means of defense against extraterrestrial threats. Third objective. Please familiarize yourself with the resource scanner to find iron. Note: the acquisition of iron is considered essential in preparation for all future. Jo, a tadyhle je asi nějaká menší chybička, protože jak tak na to koukám, tak to asi moc úplně jakoby nedokecalo. Tak, zmáčkneme C, vybereme si železnou rudu, tak. Super, 364. Tady asi jako nějaký velký rozdíl asi není, tak jako to železo je tady celkem blízko. Já jsem, co to je kurňa za plňáka tohle? Tady. 200 metrů před náma, OK. Dobře. Jinak ten M-zákupal, to je docela taková hodně šikovná věcička. Takže ničím jiným než tímhletím se tady těch M-záků vyloženě nezbavíte. A jsou tady takovýhle veliký, který jsou tady jako přátelský, jo. Ty vám nic neudělají, normálně kolem nich můžete chodit a tak podobně. Nevím, teda jako ještě jsem je neskoušel napadnout. Ale je to prostě takovej čtyřnohej ptačí tvor, který je takovej v celku jinak jako zvláštní, ale jinak dobrý. Formy života na cizích planetách jsou, řekněme, že zvláštní. Prostě. Tadyhle si sebereme nějaký berylovej ořech. This consumable possesses minor healing properties. Further analysis required to establish object scanner. Tak. A zase to nedomluvilo, takže ještě jsou tady furt chybičky, je to alfa lidi, jo, takže kdyby náhodou tady byly nějaký lagy a tak podobně, prosím vás, je zbytečný mě na to upozorňovat, já o tom vím. Tak pojď. Já jsem se netrefil. Pojď sem. Pojď. Prkínka. Tak pojď. Studying the remains of this creature might shed light on how to defend yourself in the future. I recommend analysis. Jasně, všechno potřebuje analýzu. Initial scans reveal coloring properties in the flower petals. Further analysis. Jo, zase to nedomluvilo. Je to prostě alfa, to jako nedá se nic dělat, no. Tak, natěžíme si tady nějaký to železo. Měli bychom si postavit hub. Build the hub. To complete this objective, the resources salvaged from the drop pod will be consumed. Caution. Ensure the hub is built on spacious open terrain close to the presence of iron sources. Failure to do so will likely result in non-optimal progress. Jo. Hej, mě to upozorňuje a ona mi to vlastně prakticky všechno říká, že musím postavit vlastně hub a úplně nejlepší, když ten hub postavím co nejblíž nějakýho prostě zdroje železa.
že když to tady postavím prostě někde jakoby jinde a dál, tak by to mohlo potom jako způsobit problémy s tím získáváním jakoby těch zdrojů a tak podobně. Takže já si ten hub postavím, počkej, tadyhle jeden, druhý, třetí, že ten hub postavíme někde tady. Bych asi tak jako viděl jako úplně v klidu. Já se tady ještě takhle vyzbírám tadyhle ty keříky, ať mě to tady neprovokuje. Tamhle sejmeme toho pejska, nebo co to je, za tvarečka, jak pojď, kámo. Au. Tak pojď. Tady kolem mě budeš běhat tak dlouho. Tak. Na tyhle ty je úplně nejlepší, je prostě obíhat kolem dokola a nemůže se vám nic hroznýho stát. Tak, co je tohle? Vápenec. Čistý, krásný. Jinak v této hře je čeština. Částečně. Některý překlady jsou teda ale úplně naprosto šílený. Já jsem si to tam dal už jenom tak jako pro pohodlí jak moje, tak i vaše, že kolikrát tam vyběhne nějaký ten titulek, co mi to říká, jak si to můžete v klidu přečíst, když stopnete video nebo tak. Takže proto a měli bychom teda začít s tím hubem, který si dám teda sem, tady někde ho prostě postavím. Tak, dáme hub a dáme ho, počkej. Takhle ne, takhle. Tak. Takovýmhle nějakým způsobem a dáme ho někam sem. Co? Tadyhle by asi mohl být, jakože úplně naklid. Tak. A on jako ten hub, jako ono na něm nic není prakticky, jo, takhle ze začátku. Congratulations, you have unlocked hub feature, manual craft bench. Hub feature, hub terminal. Fifth objective, hub upgrade, storage and power. Note, the craft bench and hub terminal are essential for progression to the next objective. Jasně, tady si můžeme vyrábět železné ingoty a tak podobně, takže si tady nabouchám. Tadyhle to, co tady budu takhle dělat, jakoby většinu tu těch věcí, co tady budu takhle prostě dělat ručně, tak to budu vystřihávat, protože to bych vás tím zabil. A hlavně bych chtěl, aby ty epizody z této série nebyly tak dlouhý. Celkově budu zkracovat hodně videa, jakoby co vydávám a tak podobně. Takže už to nebudou žádný hodinu a půl videa, prostě maximálně do 45 minut. Víc určitě ne. Takže asi nějak takhle. No hlavně tohle je strašně zdlouhavý, a než to tady prostě takhle vymlátíme, tak to chvíli trvá. Takže i kvůli tomu. Tak. Šup. Tak super, tak tady si namlátíme nějakých 30 železných plátů. 20. 30. 5, tak, 35 železných plátů úplně bude stačit a uděláme si tady nějaký ty železný tyče. Tak, to bychom si udělali když tak z toho zbytku, pokud možno. 67, krásný, super, tak, co ty chceš? Úroveň 0. Tak, vylepšení hubu 1. Dobře, co potřebuješ? Chceš mi dílenský ponk, jo jasně, všechno tohleto to potřebuju, takže šup, dáme tam tyčky, vylepšíme. Tak. Hnedka se nám teda odemknul vlastně tadyhle. Congratulations. You have unlocked hub feature biomass generator. Hub feature personal storage. Scanner feature copper. New equipment, buildings and blueprints, which can be found in the workshop, when built, build menu and craft bench respectively. Tak, super. To je krásný, že nám to říkáš. Sixth objective. Hub upgrade, construction. Note. Connect buildings to a generator for power. Note. Jasný. Buildings such as the smelter require a blueprint to be set. Jasný. Advice. Automate the smelting process and use portable miners for optimal results.
Ještě něco? Jo, super, tak jo. Máme tady generátor na biomasu. Biomasu si samozřejmě musíme přepracovat, protože jinak jako proto prostě nebude fungovat. Vylepšení hubu 2 už nás bude stát dráty a na ten potřebujeme kopr. Dobře, česky měď. Nějaký ty vylepšení vám přidávají i místo v inventáři a tak podobně, což je fajn a super věc. Já se teda s dovolením ještě jako najím. Tak, super, vrátím si to do ruky a dám si to seřadit, super. Tak a já potřebuju si postavit, počkej, jo, jasně, já už vím, já potřebuju huť, dílenský pong, dílna, tak dílenský pong, si mrsknem, ne počkej, pong vlastně nepotřebuju, pong ne, dílnu potřebuju, jasně. Tak dílnu a dílnu si mrskneme hnedka tadyhle vedle hubu. Asi nějak takhle, no to je celkem jedno. Pak později se nám teda otevřou foundationy a tak podobně, takže to je taky super věc. Tak a já potřebuju přenosný důl, na který potřebuju jasně měď. Jasně, tak jo, přenosný důl teda musím najít měď, fajn. Kde je měď? Tak, měděná ruda, šup. No tak to nebylo tak daleko. A já už když tady takhle jako běžím, tak tamhle vidím taky nějaký naleziště. Co pak to tam máme? A nazdar. Tak, co pak to tady máme? Vápenec, jasně, vápenec, super. A tadyhle to tady jenom tak jako trčí, ne? No, jasný, no, tak já se tady vytěžím. Bauxit? Počkej, to není železo. Aha, bauxit, ty ona, co to je? A čistý, wow. I'm really happy. 49 bauxitu, no. Uvidíme, na co se bude používat asi do budoucna, ale hodně do budoucna. Tak a tady nahoře by měl být ten, počkej, kopr, blablabla, tady. Jdeme nahoru. Mám nějak vyskákat, tak super. Většinou u těchto nalezišť takových těch už jako, co to je, listí? To se dá sebrat, jo. Aha, wow. Mazec. Jako od toho víkendu, toho alfa víkendu se docela dost změnilo, oni otevřeli prakticky skoro všechny týry, takže teďka už můžete... Jo, nazdar! Tak pojď. Tak super, to by byl jeden. A co jsem chtěl říct, takže v blízkosti, to je divný. V blízkosti většinou tadyhle kolem těch nalezišť, které jsou prakticky jakoby vzácnější, tak se objevují i ty potvory, které plivou takový ohnivý koule, což je docela dost jako nepříjemný, ale dají se celkem lehce jako zlikvidovat. Když je jich na vás víc, tak je to trošku problém, no. Tak, vytěžíme si tady nějakou měděnou rudu. Já se tady ještě trošičku naklepu, tak to střihnu, ať sem nemusím lítat každou chvilku. Tak jo lidi, já jsem si tady nakutal nějakých... No, 200 mědi. Přibližně. A tamhle koukám, co to tady je. Tam u toho tak jako vyzývavě stojí. Co pak to tady máme? Uhlí, tak pojď. Uhlíčko. Čistý uhlí. Tak si to tady vydolujem, to bude hnedka všudu. Tak a já si myslím, že bychom mohli teda jako... Hele, klídek, kámo, klídek, jo. Takže mě tady zašla, protože jsi chrochtá. Co děláš ty? No, asi jo? Ok, dobře.
Fajn, tak jo. Nejvíce mi teda líbí to, že nemusíte tady si dávat nějaký bíkny nebo tak podobně, takže jakoby důležitý stavby a tak podobně, jako třeba hub a tak, už ten beacon v sobě mají. Je vlastně i rovery, když stavíte rover, tak si vlastně do něj vložíte jakoby beacony a pak se vám normálně ukazuje na tom vrchním, jak se tomu říká, na tom vrchním kompasu vám to vlastně ukazuje, v kterém směru se nachází, což je fajn. Tak a co tam děláš? Fajn, to si potom seberu. Dobrý, je tady spousta věcí, které se takhle jakoby dají sbírat a tak podobně, takže počkej, co jsem to chtěl, jo. Nahoru a vypálit si. Ten hub je fakt blbě, no fakt úplně strašně špatně umístěný. Tady na to takhle budu naskakovat jak blbec teďka, no dobrý, nic, v pohodě, já si tady teďka vypálím tu měď. To bude chvíli trvat, takže mi dejte chviličku, já to zase střihnu. Na těch střihů tady bude celkem hodně. Upozorňuji předem. A pak si teda vyrobíme nějaký ty dráty a tak podobně. Takže chviličku. Tak jo, já se tam seřadit teda. Když se teda dáte seřadit, tak je to dobrý, protože se vám to seřadí prakticky podle nějaký důležitosti a tak podobně. Nevím, úplně jsem to nepochopil, ale jinak dobrý. Každopádně máte aspoň ty suroviny tak nějak seřazený, tak jak by eventuálně i mohly být. Tak, vyrobíme si hromadu dátů, to funguje celkem rychle, vyrábí se to po třech. Takže to tam nabouchám, no a uděláme si nějaký kabely, protože ty budeme 100% potřebovat na spoustu věcí, hodně velkou spoustu věcí. Prakticky všechno, co tady stavíte, obsahuje kabely. Nebo ten drát a tak podobně. Každopádně bez drátu neuděláte vůbec nic. A prakticky takhle ze začátku z drátu nevyrábíte nic jiného než právě ty kabely, takže já si jich udělám takhle 200. Tak, vyrobíme 200. Nebo takhle, vyrobíme stovku, protože já potřebuju, aby mi ještě nějaký ten drát zbyl. Ten se taky používá na stavbu určitých věcí a tak podobně. Něco vrazíme ještě k tomu do rozvoje jakoby hubu a tak podobně, takže jako něco tady to. Jinak ten rozvoj toho hubu jako takový ze začátku se dá jako udělat celkem rychle. Nemusíte tady nějak jako extrémně jako šílenci pobíhat. Jo, a když si tadyhle dám tu dvojku, tak prakticky vyber milník a potřebuji 10 plechů, 10 tyček a 10 a 50 toho jako. Takže já mám prakticky všechno, takže tam mrsknu takhle, tohle a mám to hotový, šup. Tak, teď nám přijde zpráva. Nový zdroje, až byl vylepšen. Congratulations, you have unlocked scanner stone. Tak, new buildings kámen. And blueprints, which can be found in the build menu and craft bench respectively. Seventh objective, hub upgrade, conveyor belts. Note, use power poles to expand the power network for optimal results. Tak a vápenec, tak ten máme hnedka tadyhle za hubem. Constructors are capable of constructing copious parts, of which only one type at a time. Jasně. Dobrý, OK, tak jo. Kámen, měď, železo, tři nejzákladnější suroviny, které tady budeme potřebovat a všechno tady máme prakticky rovnou u čumáku. Já se teďka kouknu, co tady máme krásného. Takže elektrický sloupy, elektrický vedení a produkce máme huď obráběč. Hele, obráběč, když jsme si tam něco namrskali. Já každopádně potřebuju tadyhle jednu takovou maličkost a to je přenosný důl a vyrobíme si tak, já nevím, 4. Já nemám místo, jasně. Dobrý, nedostatek místa v inventáři, super. Sakra práce. Ty mě štveš, kámo. Nemůžu tě postavit někde na nějakým lepším místě? Co je tady to? Co tam je? Jo, no a to zrovna potřebuju, jasné. Co můžu vyhodit a nebude mě to mrzet? Tohle. A zdar. Tak, šup nějaký kitky, jako, co to je kitky? Absolutně neřeším. Tak, speciální hub. Prosím tě, a spawni se mi nějak inteligentně, a ne jak teď, jo.
překáží tady hráč, no to je milý od tebe. Tak, tady, takhle, šup. Nebude mi to překážet? Ne, nebude, dobrý, výborně, super, tak. No a všechno mám u huby, to je super, tak, tohle je fajn. Tak, já bych tady chtěl si vyrobit nějaký ten beton, ano, prosím. Takže ho tam našoupem. Já jsem aspoň uvolní místo v inventáři, vyrobím si nějaký šrouby a vystužený železný plat asi nebudu potřebovat, ne? Nebo budu? 100% budu potřebovat biomasu, takže šup tam s tím. Tak, 108 biomasy, no to není moc, ale aspoň něco. A já jsem to otočil asi teda jako blbě, nebo? Ne. Caution, area under construction, jasně. OK, tak jo, máme vlastně dva tadyhle ty, takže nazdar. A teď se koukejte, tohle musel vymyslet nějaký fakt úplně úžasný genius, jak se to rozkládá, ne? Nazdar. Otevři očička. A pojď na to. A tohle je mazec, tohle mě baví, tak jo, OK, já si tady hodím ještě jednoho. Hnedka vedle, počkej, co zase otvírám. Tak, hnedka vedle hodíme druhýho, ať jsou takhle jako hezky vedle sebe a já si je budu pak jako úplně lehce a krásně vybírat. A mě to baví prostě, jak se rozloží. Kuk. Si mouří ty oči, ne? Je úporně do toho reje, tak to je mazec prostě, super. Tak jo, kolik si jich ještě můžu vyrobit? Dva, tak to mi úplně stačí. Protože jeden si mrsknu hnedka tadyhle vzadu. Přímo tady, na nějakým šutru. Impure, to bude těžit hodně dlouho. Ale tak to nevadí, já zase toho vápence tolik teďka potřebovat nebudu. Tohle to si skopu. Tak, super. A doběhnul bych se ještě teďka v rychlosti nahoru. Jak je tam měď a dal bych tam taky ještě jednoho jen tak jako prozatím. Protože já budu zase potřebovat měď a tu si pak nějakým způsobem ještě budeme muset dotáhnout až k bejsce, což bude docela zajímavý. Nazdar kluci, vy jste co? Co to je tohleto? Mravene? Ne. To je nějaká veverka, ne? Co to je? Zabr... Nevím, co to je. Každopádně mi to nic nedělá, takže to nechám na pokoji. Já jsem myslel, že tam něco leží, tyjo. Ale on je to šutr. Tak. Vyběhneme nahoru. Tamhle ten plachťák, ten je majestátní až běda. OK. To je taková docela blbá cesta tadyhle k tomu teda, no, ale tak jako co se dá dělat, že jo. Tak, vyskáčem si nahoru, mrsknem si tady jednoho, co blbneš. Kurňa. Tak, šup tam s tím, počkej. Vystry, normál. OK, tak, dobrý. Jo, tak, super. Měli bychom teďka začít s nějakým pokračováním rozvoje hubu, protože mě se tady nechce zbytečně jako jen tak stavět nějaký továrny a tak podobně. Prakticky maximálně, co bych si tady postavil, tak to by byla huť. Kterou si teda mrsknu rovnou semka. Přímo takhle sem třeba, to je úplně jedno. Tak, potřebuju jeden stožár. Kde máš přípojku? Na druhé straně. Jako esteticky mě docela vadí. Co se týká jakoby té estetické části této hry, že ty...
ty stožáry jako úplně by mi nevadilo, kdyby byly v občas i vyšší kapku, ale nevidím v tom tedy jako nějaký extra velký problém. Tak tohle napojíme sem, tak super, dáme tam nějakou energii. Tak, šoupneme tam biomasu. Ono, jak dlouho to jede? Vyrábí to 20 MW a 6 sekund jede prakticky jeden ten kus té biomasy. Což není zas tak moc hrozný. A já si tady teďka vezmu... Tak, pojď jeden. Druhej, nacpem to tam. A já chci, aby mi to vyrábělo teda železný ingot. Tak, šup. Já si možná ještě... Nebyla by špatná ještě jedna huť, no. Jsme měli teda pořádný přísun, tak já tady mrsknu ještě jednu. Já je pak stejně zbůrám, protože to pak budu chtít postavit na základy. Tak, tadyhle dáme taky železo. Tak, dáme tam tohleto. Super. A tady dáme měď. A měď u sebe teď momentálně nemám, ale pak si tam když tak doběhnu. No to tam bude chvíli trvat, než se to vyrobí. Tak, tohle to napojíme, šup, sem a tohle to, ještě tam je jedno místo, šup, sem, jo, prostě mi vadí, jak ty kabely takhle prolízají těma budovama, to je strašně neestetický a nelíbí se mi to. Každopádně tady nám to jede, tím pádem máme jakoby usnadněnou výrobu prakticky všeho. Takže já tady teďka budu chvíli běhat, vyrábět a tak podobně. Tadyhle si něco uklidím do toho, protože já tady u sebe jako vyloženě tohle u sebe nepotřebuju. Tohle u sebe nepotřebuju. Ten koul taky úplně u sebe nepotřebuju. Co tady mám ještě úplně? Dobrý, nic, jinak všechno v poho. Tak, co máme tady? Vylepšení hubu 3. Vyber milník. Super, a potřebuju pláty a jo, jasně. Ocelový pláty, tak jo, vyrobíme si nějaký šrouby. Nějaký 150 šroubů by mohlo být OK. A budeme si muset teda přepracovat budeme si muset vyrobit zase nějaký železný pláty, nějaký železný tyče a tak podobně, protože bez toho to asi jako fakt nepůjde tak. Já si tady ještě s dovolením takhle nakradu. Tohle už je přece jenom jiná efektivita, jak jste na tom hoši, ještě těžíte, fajn, OK. Kam teď to bude trošičku chaotický, tak, potřebuju ještě nějaký železný pláty. Potřebuji 75 železných plátů, to bude ještě dlouhý. OK, další prosím, děkuji pěkně, ono vlastně dva ty ingoty mě to zpracuje na jeden železný plát, takže to je takový jako... Zpracuju to rychle prostě, no. Dobrý, OK, já to teďka střihnu, všechno si tady napovyrábím a tak podobně a možná ještě bych tady mohl udělat ten beton a tak. Prostě si tady vyrobím všechno, co budu potřebovat a pak se hnedka zase ozvu. A budeme pokračovat dál s vylepšeným hubem. Tak jo lidi, já si myslím, že toho mám teda akorát, takže já tam mrsknu takhle ty železné pláty, tam mrsknem, počkej, jo, tohle to chtělo, tohle to a betun, tak super, vylepšení hubu, sajrajteren, ty mi jdeš, tyjo, tak nový budovy, nový partner, hráč byl vylepšen, congratulations, you have unlocked new buildings and blueprints, which can be found in the build menu and craft bench respectively. 8th objective, hub upgrade, additional power. Advice, when planning the construction of buildings, note the placement of conveyor belts. Caution, overloading the power network guarantees suboptimal... OK, dobře. Odemkly se nám na další nový budovy, takže co se nám odemklo? Huť obrábět zdíla, jo, to je všechno. Speciální, jo, můžu si postavit další hub, OK. Logistika, sloup a pásový dopravník, základy, OK, a stěny.
Základy, to bylo to, co jsem přesně potřeboval. Stěny, ty by se taky eventuálně hodily, ale hlavně pásový dopravy. Oh yeah. Konečně něco pořádného. Tak jo, já si vyrobím tadyhle trošku víc betonu. Uděláme si nějaký základ. Smažeme teda ty pece, který tady máme. A jaký tady máme další milestone vylepšení hubu 4. Miner a skladovací kontejner, super. Tak to už bychom měli teda jakoby kompletní těžící spalovací oddíl. Tak a chce to zase jo, ješkovi oči železní pláty, no dobře, tak jo. Tak já si to tady trošičku poupravím. Ty ještě, už ještě funguješ, ne, už to dojelo, dobře, takže já to tady nechám dojet. Tak tohle to si všechno vemu. Tak, super. Smažu to, postavím si tady základy. A prakticky i ten hub bych mohl postavit na nějaký základy, určitě by to nebylo ke škodě. No a budeme pokračovat teda v nějaký té stavbě. Uděláme si to tady trošičku takový jako trošičku maličko automatizovanější. Tak jo, tak já počkám, až teda dojede, udělám tady základy a hned se zase ozvu. Tak jo, všechno nám tady svítí žlutě, takže tohle to je hotový. Tak tohle to taky smažu. Všechno se mi vrátí. To úplně nevadí, jakože nesmažu ten kabel, automaticky se mi prostě přidá a vrátí se mi zpátky. Tyhle, když se kouknu na to, tak mi to vlastně ještě ukáže, co v tom všechno je, jo. Takže tam mám prostě ten určitý materiál nějaký. Tak a já teďka potřebuju teda základy. Tak já jsem si teda jako. Rozhodl, že to tady prostě naflákám. Naflákám nějak. Asi nějak takhle. Takže aby mi tam pak ještě vyšel to, tak počkej, já to dám trošičku dál od toho. Takže aby mi tam vyšel ještě ten natěžení. Sajraj, tak dám si tady jako 4 za sebou. A vlastně to dám 3x4, to uděláme. To bude asi stačit, si myslím. Šup. Já zase by mi vyšel taky ten beton, že jo? Protože já si myslím, že ho za stolik. No, 28, ještě tam něco je. Tak, a tadyhle bude jedna těžička, druhá těžička, nějak to tady pospojujem teda. A každopádně tadyhle hnedka takhle na kraji bych to viděl asi tak, že dáme produkce, dáme huť. A první hoď bude tady, takhle pěkně na prostředku. A dáme ji trošičku, ji vyšoupneme ven. Tak další superová věc je, že vám to vlastně ukáže, jestli máte ty vlastně ty svoje těžičky a tak podobně, nebo těžičky, všechny ty vlastně továrny, hutě a tak podobně, jestli je máte v lajně. To je ta modrá čára, která teďka jakoby bere doprava. Když to tam takhle to, tak když takhle posunu dozadit, tak ta modrá čára zmizí, když to posunu dopředit, tak se tam zase objeví. Prostě značí, že to je v jedné lajně. A je to jako docela dost dobrá pomůcka, si myslím. Tak, a vlastně vám to ukáže, jestli jste v lajně vlastně i jakoby do všech směrů. Prakticky to ukáže, jestli jste v lajně. Tak, a já potřebuji obráběč teda, a potřebuji 3 obráběče v tom pádě. A tenhle ten by měl být takhle, ne počkej, takhle. Ještě vás to upozorňuje, abyste dodržovali bezpečný rozestupy. Takže, trošku je natlačíme blíž k sobě, ať tady šetřím místem. Tak to by byl jeden. Jo, počkej, ale tohle si nemůžu dovolit, jasně. Tady to budu muset asi trošičku pošoupat jinak, takže takhle ne a takhle taky ne. Já se budu muset řídit podle nich, no. Jo, tak to se nedá nic dělat. Tak počkej, tak já si vyrobím teda ještě nějaký ty pláty. Můžu si vyrobit pláty, vystužený plát, jasně můžu. Já si tady udělám nějaký šrouby, aspoň 10 a těch mám.
9, tak. 9, tak pojď. Vlastně na tohleto potřebujete jak železný pláty, tak i šrouby. Ono vám to vyrobí ten vystuženej. Tak tohle by bylo OK. Tak dáme tam, takhle to propojíme. Super. A tadyhle dáme... Když na to kliknete Ečkem, nakonfigurujete, tak tady se mi budou vyrábět železní pláty. Tak, to by mělo být fajn. Pak to napojíme do elektriky a já potřebuju teďka teda ten druhý obráběč, ten mrsknu hnedka vedle. Nějak si to tady prostě budeme muset... Tak, super. Jakým způsobem to tady prostě budeme muset srovnat? To bude zajímavý. To bude sakra zajímavý. Tak, a tady dáme třetí. Tak, budu potřebovat všechny tři. Tak jo, a teď teda ty hutě. A ty hutě by měly být teda v lajně... Jak s jedním, tak s druhým. Tak, přesně takhle. Ještě to by byla jedna huť. Ještě kousek. Ještě, tak. Super, druhá huť. Já tady rozšířím ty základy. Šup, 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 šup. Perfektní, krásně to vyšlo. Tak a tadyhle vzadu už bych to viděl na kontejnery, do kterých se bude teda jakoby přepravovat hotový materiál. Tak a co já vlastně budu vyrábět, počkej tady, abych to teďka nějak úplně nepřekombinoval, tyjo. Takže pláty. Tyče. Jo, jenže počkej. Tady dáme železný ingot. Vyrábí 30 za minutu. A tadyhle to vyrábí 15 za minutu. A já potřebuju jeden železný ingot na jednu tyčku, což znamená, že tady budu mít přebytek. A tohle pojede teda v tom pádě na 50%. Teoreticky, jakoby z té maximální výroby, co by jsme mohli mít. Takže tohle je špatně. Tohle je špatně. A já to pak budu muset teda udělat tak, aby mě to vyrábělo... Jasný. Zatím to takhle necháme, pak to vždycky se to dá nějakým způsobem přestavit. Takže já tady prostě a jednoduše natáhnu ty přepravníky. Uděláme to zatím takhle. Tady se bude vyrábět měď. Tady se bude vyrábět měděný drát. Tady se budou teda vyrábět tyče a tadyhle se bude zpracovávat železo. Jasně. Fajn, mám u sebe nějakou železnou rudu. Nope. OK, tak to trošičku urychlíme tím, že si to tady takhle vemu. Namrskám to tam. Měď teďka moment... Jo, tady. Tak, železný ingot. Šup, železo. Tak a šup. Železo. Tak, měď teďka nebudu potřebovat, protože tý mám dost. A podíváme se, co tady... Co tu máme dál? Tak, potřebuju 100 plátů, 75 tyčí, 20 betonů a 20 toho. Koukneme, co máme. Tak. Kabely v pohodě. Ale bude to chtít beton, takže... Vyrobíme si teda nějaký ten beton. Tím bychom to měli mít splněný. To teda máme plně automatický tady až vlastně od vytěženého materiálu až po konec. Tak a... Počkej, jo jasně. Tak, beton, super, ještě něco zbyde. Jo, už můžu vyrábět biomasu ze dřeva, to je super. Tak kolik mi toho vyrobí? 25. Ono to chce... Kolik? 5 dřeva a 25 to vyrobí. Aha, ok, a biomasa listí. 10 to chce a 6 to vyrobí. Jasně, no tak to dřevo je fakt jako... Vodost účinnější. Tak já tady mám nějaký to. Já tady mám nějaký ingoty, takže já bych to mohl narvat do toho, ať to nemusím dělat. Nemusím dělat všechno ručně. Tak, šup. Ne, nejde to. Tak ne, no. Tak ne, tak nebudeme koukat, jak nám to bude přetejkat, no.
Tak jak to tady vypadá? Nevypadá to nijak, protože to nemám napojený v elektrice. Jasně. Jasný. Takže sem kamerskrem tohle. Tak a takhle a to nějak dáme mezi ně, přibližně. Děláme to potom líp, aby to nějak vypadalo. To já mám rád, když je všechno takový jako esteticky hezký. Tak, tohle napojíme sem, tohle sem, tohle na tohle to tak. Super, takže teď se nám to rozjede. A já potřebuju ještě napojit. Tak potřebuju ještě tady jeden. A je to takový divoký, no a to nevadí. Tak, pak to teda nějak vymyslím líp, uděláme si tady víc prostoru a uděláme to trošku lepší. Tak, ty máš napojený všechny čtyři, že jo, jasně. Tím pádem já tady takhle dám tohle to sem a napojím to přes tamhle to, můžu? Nemůžu, ono to není napojený ještě ani tady v tom, nebo jo? Ne, není. Dobře, takže takhle a takhle a takhle, tak. A jelikož neslyším žádný blbej zvuk, tak by mělo... A už to přesáhlo. Jasně, no takže něco musím vypojit. Něco musím vypojit. No tak tu měď vypojíme, no. Co se dá dělat? No tak jo, no. Tak tohle vypojíme a znovu to nastartujeme. Jo, a už to jede zase normálně. Dobře. Tak jo, to bychom měli. Fajn. A ono to prostě takhle to, no. S tím se hodně dá nic dělat. Tak, a já bych měl teďka... Já bych měl teďka, hele, tady mám 91 plechů. 61 tyček, tady mám tohleto a tohleto, to máme celý. Tak a teď potřebuju vyrobit teda nějaký ty tyče a železný pláty, kolik chce? 9. Tak to bychom měli akorát. 9, fajn. No, rovnou je tam nasypu. No totiž, když stavíte ty... pásový dopravníky, tak to chce právě že železo, no. Je docela problém. Tak, já si tady vezmu nějaký ty pláty, děkuju. Vedle si vezmu nějaký ty tyčky. Taky děkuju, no to moc není teda. OK, okidoki. Tak. To mi nebude stačit ani daleka. Jo, hele, bude vlastně. 100? 100, 100, 100? Super, vylepšit hub. Oh yes. Budový hráč byl vylepšen. Jo jo. Congratulations. You have unlocked hub feature, additional biomass generator. New buildings, which can be found in the build menu. Ninth objective, hub upgrade, molecular analysis. Note. To ensure full mastery of skills and equipment, I have been asked to not interfere with this last objective. Good luck. Tak, fajn. Potřebuju kurňa trubky. Teda trubky, tyčky, trubko. Tak. Tak, dobrý. Super. A teď potřebuju minera. Přesně takhle. Jednoho. A druhýho. Tak. Oba dva mu budou mířit tímhletím směrem a já bych to udělal úplně jednoduše a to tak. Že já ho teďka, počkej, neblbni, tak já ho teďka napojím vlastně takhle sem. A tím mi bude vyrábět teda pláty. A, jo, máme tady vlastně to, jasně, přibyl nám tady druhej tento nonc. Tak, a já si teďka půjdu někam nazbírat biomasu, protože bez toho to asi nepůjde. A budu potřebovat té biomasy hodně.
bych to mohl rozjet celý kompletně. Já tady mám nějakou, ale počkej. Kolik tady zbývá? 37. Tak tam dáme těch 25. Tím se nám samozřejmě zvýší kapacita. A já tady budu moct takhle natáhnout kábel. Dáme ho sem, je to jedno. Tak, tak natáhnem kábel. Kolik tam máš? No, akorát. Vidíš to? Tak. Šup tam s tím. Super. A sledujte to. A už to tam reje. Jo, tohle je paráda, to se mi fakt strašně líbí, jak je to takhle vymyšlený, to je super. OK. Na jak dlouho nám to vydrží? Počkej. 22, no moc dlouho ne, takže já jdu sbírat tu biomasu, ať máme teda to. Ať máme teda dostatek energie. Takže zatím. Tak jo lidi, já jsem zpátky, ještě furt nám to tady jede, já docela dlouho jsem teda jako pobíhal po okolí, takže našel jsem i teda nějaký dřevo a docela dost dřeva jsem našel, takže se to teďka krásně všechno zpracuju. Já to vám říkám, to bude takový energie, až nám z toho bude špatně. A já si myslím, že teda jako asi budu mít ještě docela dost bohatý zásoby listí a dřeva na další výrobu velký spousty biomasy. No jo, to je paráda. Tak a teďka něco málo z dřeva teda. Super. Tak pojď kámo. Narvem to tam, dáme to tady doplnej. No hele, akorát jdu. Tak 200. 200. Tak a teď nikdo nemůže říct, že budeme mít málo energie. Nějakou chvilku nám to přece jenom vydrží. Tak a ty chceš co na vylepšení? Tak. 150, 150, 500 a 30. Wow, to je mazec. To už něco chce, no. Počkej, vyber milník, vesmírný výtah. Jasně. Další spalovač biomasy, jeden inventory slot a maják. Jasně. Tak, dokončete hub. Jo, vlastně vylepšíme vlastně tenhle ten pátý milník. Tím se nám vlastně otevřou další dva týry. Nebo... Jo, další dva týry přímo toho hubu. Tam jsou taky nějaký malý, menší věci, takže takhle. A tohle to bude horší, protože já budu muset sehnat víc... ...kopru. Víc! I když vlastně tady by to eventuálně už mohlo taky jet, ne? Kdybychom to tady třeba napojili. Ale takhle šup. Famous. Oh, yes, baby. Tak, mělo by to normálně teda fachat. Vypadá to, že to fachá. Tak, kolik mám? 9 z 1. Došáhne mi to tam. Sakra práce, kurňa. Ještě, že to tady vyrábím. Ale velkým docela jako. Tak a jo, je to tady plný dokonce. Tak jo, musím kapučky. Jo, takhle seřadit. Yes. Paráda, super, tak. Tak tohle to napojíme, ať to taky jede non-stop. A já tady vzadu, já to tady vzadu napumpuju do... kurně, moment. Organizace, skladovací kontejner, ano, od toho ho máme, že jo, tak, nemůžu si ho dovolit, jasně, proč ne, že jo, jo, počkej, vedle, tak, super, teď už si ho dovolit snad můžu, ne, teď si piš, dodržujte bezpečné rozestupy, tak, super, tadyhle ho mrsknem, a dodržujte bezpečné rozestupy. Ano, prosím. Tak, je to v lajně, ještě můžeš jít kapinku blíž.
je to, jo, teď je to v lajně. Tak, super. Tím pádem to máme. A všechno v lajně. Tak, práce, to je paráda. Tak a budeme to chrlit teda přímo do těch kontejnerů, za kterými si teda necháme nějaký ten prostor. Co to tady je? Nějak blbě umístěný, že bych se sek. Jsem se asi teda pěkně sek. Počkej, takže takhle. Tak. Jasný, baby, je to tam. Tak a tohle to sem a už k tomu nemusím chodit. Super. Tak ještě si dotáhneme teda měď. To si musíme teda ale dotáhnout tamhle z toho kopečka z vrchu až sem tadyhle do toho. To bude asi taky docela dost zajímavý. A to bych viděl jako vlastně úplně stejným způsobem jako ty tyče. Vlastně tohleto, když na to koukneme, tak to vyrábí 60 těch železných rud za minutu. Jasně, tohleto vyrábí teda 30. A tohleto vyrábí 15. Což těch 15 za minutu úplně stačí, aby to mělo prakticky jenom jednu tu huť. Jedna huť stačí na vlastně výrobu 15 železných plátů za minutu. Což znamená, že vlastně když tady vyrábí 30 za minutu a tohle vyrábí 15 za minutu, tak to absolutně nestačí. Bude tady malej odběr. Takže efektivita prakticky 50%. Takže je lepší potom teda, když to bude už, tak napojíme tady ten jednu tuhle tu huť, napojíme do dvou obráběčů a oba dva ty obráběče nám budou vyrábět teda ty železné tyče. A to samý prakticky, že tady vyrobí vlastně 30 za minutu a tohle to vyrobí 45 za minutu. Takže já prakticky potřebuju 2,5 hutě na to, abych rozjel kompletně na plný pecky dva obráběče. Takže 2 hutě prakticky na jeden obráběč by mělo tak jako zajistit, že to pojede tak nějak jako přece jenom docela rychlejc, takže tady zase na to potřebuju jakoby víc než jenom jednu huť. Takhle to funguje. Tak, napojíme teda ještě jedna taková maličkost a to tato, že napojíme ještě teda tohle do sítě. Tak, koukneme, jak se nám to krásně rozjede. A jo, už to tam pere. Už to tam pere. A jo. A už to teče. A už to tam teče. Krásný, paráda, super, tak tohle to bychom měli. Já se kouknu, jak jsme na tom tady. 79, jasně, a tadyhle jsme na tom jak, 185, pojď k tátovi, tak já si vezmu ten zbytek, co je tady vevnitř, super, takže máme nasplněný milestone v tom pádě, tadyhle to skákání přesto je docela jako náročný, tak potřebuju teda tohle to tam šoupnu takto, co mi zbyde, což je super, tak. A budu potřebovat vlastně 150 toho a 150 toho, takže super. To bychom měli. Tak a teď potřebuji ještě teda nějak vyřešit tady problematiku tohoto. Takže beton. Tak super, teď to sem, dík. Tak tohle to si vyrobím. Hopla, hejsa, dobrandejsa, a šup beton, tak to mi bude stačit, že potřebuji 30. A pak si ještě teda splně zautomatizujeme tu výrobu betonu, ale to už uděláme asi v příštím díle, ať to zase mi nějak moc nenatahuju, nechci to natahovat, to každopádně. Tak a teď potřebuji ještě ty tyče a ty pláty, takže jak jsme na tom, baby? 83. To mi stačí. Kecám, nestačí mi to. Třebuji ještě 7 kousků. Hej, tady nic není. Jasně, proč ne, že jo? Tak tady ta efektivita je prostě malá. Tady je jenom 19. No, jako já potřebuji 150, že jo? No vlastně, no.
teď už jenom 90. Dobře. Nazdar, hej, co ty tam děláš? Tady furt tak jako cinká, už mě tady docela už mě tady irituje. Nazdar, to ten je nádherný, vidíte ho. Mě by zajímalo, ne že bych jako rád škodil, jo, ale jestli se to dá sestřelit, protože jestli jo. Je za to nějaký achievement. Se asi rozvíme, tak, nazdar. Zelený elektrický slimák, nemáte dost místa. Děláš si srandu. To je jako fakt, jo. No to je jako fakt. No dobrý, tak jo. Co se mi chce zahazovat? Vápenec. Nazdar, vlastně jeden vápenec mě fakt nevytrhne. Tak. Zelený elektrický slimák. Nějak blbne klávesnice, koukám. Tak. This semi-slug seems to emit weak potential energy from its crystalline shell. Further analysis of crystals required to determine application. Slimák má v sobě nějaký energetický krystaly, který vyzařijou slabé množství energie, takže je potřeba rozřezat, rozpitvat a kouknout se dovnitř. Mazec. OK. Já si myslím, že za chvíli budeme mít hotovo. Že já se tvářím celkem spokojeně teďka. Akorát teda by to chtělo trošičku větší tu efektivitu, no, ale já s tím teďka nic moc nenadělám. Protože já potřebuji vlastně slučovače a rozdělovače a tak podobně, což znamená, že já potřebuji prakticky hodně ještě vylepšit náš momentální stav. Abych, no hele, je na 31, 32, no, jasně, no, kdybych já trouba nezapomněl napojit tu těžičku do elektriky, tak už to tam máme dávno hotový, no, každopádně, já tady počkám, střihnu to a prakticky hned jak to budu mít, tak dokončíme ten hub, to bude asi pro dnešek všechno teda. Je zas, aby nám taky zbylo něco do příštího dílu, že jo? Dobrý, fajn, hele, já počkám, jo, a to, jo, takže zatím. Tak jo lidi, já to mám hotový, teďka jsem ještě navíc kouknul na OBS, takže jsem zjistil, že mi to zase nějak úplně rozhodilo jakoby to nahrávací okno, takže mi to nahrávalo prakticky 3/4 obrazovky. Jakoby čtvrtka v obrazovky je černá do LK, takže já to budu muset poříznout a dát to nějak dohromady. Já to OBSko tak strašně nenávidím. To dělá si to prostě co chce. Nevím už prostě co s tím mám jinýho dělat, fakt netuším. Každopádně mám to hotový, normálně to tam takhle našoupu, dáme vylepšit hub. A tím pádem máme kompletně hotovo to, co jsme chtěli. Máme nový budovy, nový vybavení a vylepšený inventář. You have unlocked hub feature, molecular analysis machine, also known as the MAM. Nazdar. Building, biomass burner. Building, space elevator. Equipment, object scanner. Equipment, beacon. Motivational message. Congratulations, you succeeded in every provided task. On behalf of Fixit Incorporated, I thank you for your current and future service. Tak. Máme postavit Space Elevator, jasně to uděláme. To uděláme někdy do budoucna. Koukneme se, co tady máme teda dál. Máme úroveň 0, to máme splněnou, takže úroveň 1, pomůcky. Rozhledná, biopalivo, nějaký stěny, super, paráda, biopalivo se bude hodit. Logistika, rozdělováč, slučováč. Já si myslím, že to jako spíš než tohle, bych šel asi nejspíš do tohohle toho, protože za prvý ukáže nám to produktivitu vlastně toho daného objektu, který budeme prohlížet a tak podobně. A zároveň nám to tady odemkne rozdělovače a slučovače, který tedy jako sakra potřebuju na to, abych mohl plně zefektivnit to, co potřebujeme, takže já si to vyberu teďka jako milník, ten si splníme v příštím díle, ještě nám tady bliká jeden vykřičník, takže se tam mrknem. Jasně, máme tady nějakou vědeckou laboratoř,
Berylovej ořek, mimozemský krunýř, jasně, šoupneme tam něco, tak šup a dáme to analyzovat, bomba, he, ono to tam je, to je v Alfa Weekendu se to tam nezobrazovalo, fajn, to je fajn, jak už to upravili, tyhle obrazovky asi nemají tady žádný velký, než je jenom estetický smysl, tady to asi taky není nějak extra funkční nic, ne, co, můžu se vyčurat, nemůžu se vyčurat, chci svoje peníze zpátky. Nemůžu se vyčurat. OK, tak jo lidi, já doufám, že se vám tato hra líbí stejně jako mě. 100% budeme v této sérii pokračovat. V příštím díle si tady trošičku upravíme to, co jsme tady stvořili. Určitě to nějakým způsobem rozšíříme, roztaháme a uděláme to co nejefektivnější. Zároveň asi začneme pomalu schraňovat materiály na stavbu toho vesmírného výtahu, toho Space Elevatoru, který je teda, no, drahý jako prase, ty vole, 500 betonů, no sakra práce, 1500 cívek, wow, OK, dobrý. Počkej, ještě, co nám to ještě otevřelo? Obráběč, tohle nic, tady elektřina, jasně, to byl ten spalovač, biomasy, logistika, nic, základy, nic, stěny, jasně. A organizace, jasně, dobrý, takže akorát ten vesmírný vejtah. Fajn. Takže. Dobrý, tak jo. Tak jo lidi, doufám teda, že se vám ten let's play líbí. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. No mějte se krásně. Čus.